kurýr. Kam to bude z Prahy? Z Prahy do Curychu a pak dál. Možná si vás tam budou z Curychu ještě proklepávat. OK. Tak to, že jsem prošel, takže nám zbývá jen najít letadlo. A měl by to být C-čko. Nejdřív do Curychu a pak do Miami. A poletím 11 hodin, takže dneska mě čeká celý den v letadle. To bude sranda vlog. Destination to Zurich. Naše jsme tady. Good morning, ladies and gentlemen, your captain speaking. I would like to welcome you on board of our Embraer on this morning service to Zurich. We expect to start the engines within the next few minutes and I wish you a very pleasant flight. Ladies and gentlemen, welcome to Zurich. Please keep your seatbelt fastened until the fasten signal sign has been turned off. The unrestricted use of the mobile phone system is now permitted. Tak jsem v Curychu. Dobře jsme doletěli a teďka hledám Ečko, gate E, protože já mám jenom chvilku na to, abych přestoupil. Měli jsme zpoždění, takže mám 20 minut na to, abych přestoupil teďka. A vypadá to, že Ečko je tady. Yes. A chtěl jsem vám natočit i to, jak jsme vzlétali v Praze a přistávali tady v Curychu. Bohužel začínající vlogerka Věrka 1958 mě celou dobu bránila ve výhledu a navíc se sedla na moje místo u okýnka. Takže jsem z toho nic nenatočil, nebo aspoň jenom pár závěrů, který jste asi viděli. Je to fakt otravná youtuberka, točila to na telefon, ale asi s tou bude mít dobrý vlog. Přitom já jsem jí říkal, že bych jí půjčil své záběry. Nechtěla. Já si točila pro děti, nevím. Aby viděli, jak to vypadá, když letadlo startuje. Točila celý start. Tak a teďka gate E. A tam do Miami, takže bych to měl... No už to asi vidím, super. V Praze na letišti mi ještě říkala paní, že mě čeká tady, že jsme tady proklepnou ještě. Tak jsem zvědavý, jak jsme tady v Curychu ještě proklepnou. OK, tak jsem to našel. Náš let se trošku opozdil, ale tak nevadí, alespoň jsem měl čas na přestup, teďka bučka, než se otevře gate a pak do letadla a myslím 11 hodin by to mělo být, to je... Budu stříhat, dívat se na seriály a snad i usnu na chvíli. Ne, prý musím na kontrolu, protože nemám modrý razítko v boarding passu, protože mám hodinky. Sláva rtožce. Teď bude kontrola, jak já, když jsem dělal kontrolu. Zkontrolovali mě a jsem úplně jako poslední, kdo jde do letadla. Protože mě museli zkontrolovat, protože mě nekontrolovali tady, protože jsem letěl jenom do Curychu a vlastně teďka letím do Ameriky, kde mě musí zkontrolovat, jestli náhodou nemám něco horšího asi. Protože do Curychu se může lítat ze vším. No, zvláštní. Každopádně jsem musel říct, že proč tam letím, proč mám takovou kameru nebo foťák, proč mám tolik objektivů a takových všech věcí. A ptal jsem, jestli jsem žurnalist. Tak jsem řekl, že ne, jsem youtuber. A tak se zasmál. Je to hrozně milý. Počkat, já musím jít do... Kéž bych letěl first class, ale to bych se asi nedoplatil. O, podívejte se, jak je tam krásně venku. Nádhera. Už se těším do Miami. Boarding complete, takže count okay. Slyšel jsem boarding complete, to znamená, že nikdo nepřijde už. Prosím. Because turbulence can occur unexpectedly, you are obliged to have your seatbelt fastened. To bude super let. Thank you.
fakt divný pocit. Ale tady jdem. Za chvíli tam budem. Super, tak jsme v pořádku přistáli. Já mám teďka půlnoc a je to hrozně divný pocit. Ještě projít kontrolou a najít svoje zavazadla, to je teďka úkol. Hey bro! Ty vole! Tak, no jasně, jak jsi? Nazdar! Čau! Co ti tak trvalo v půru a tady čekám už hodinu? Nekecej! Ne, nekecej! Teď jsem přišel! Všechno v pohodě! Bude brečet podle... Adam podle mě bude brečet. Dorazili jsme na pláž a jdeme překvapit Adama se Zuzkou. Já si myslím, že Adam bude brečet, brácho. Já myslím, že ne. Jo, trup na mě jen tak. Ale bude zbavku, bude zbavku. Wow, ale pěkný. Tyjo, to počasí tady, to je příjemný. Dneska je hrozně příjemně, to je fakt. Je krásně. Ale fouká vítr, to tady takhle normálně. Od moře jo, ale ne až tolik. Ahoj. Ahoj. Teďka, teď točí s kolem. Počkat, já jsem zpracovala. No jasně. Ahoj. 3, 2, 1. Krásně. Ahoj. Pravá auto, ještě viděli. Ahoj. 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 High five. Krásně. Ahoj. Čau, dívej, Apple Watch, ty zapomněl co, že mám ty hodinky. Wow. Teď si vzpomněl, Vánoce, všechno se mu vrací. A sleduj, a teď, takže kdo přijel? No, tak to musí říct, ne? Ty kluk ujeden. Tak to uhád. Tak, už jsme doma, budu tady bydlet u bráchy, u Zuzky a s Adámkem i... Já jsem teďka akorát stříhal video, nemůžu moc křičet, protože je noc, až do teďka do noci jsem stříhal video a všiml jsem si, že nemám dotočený závěr, takže jsem vám chtěl aspoň říct, že teďka budou vycházet videa tady z Miami, jsem tady na 12 dní, uvidím, kolik vlogů stihnu a snad, jestli se vám to bude líbit, tak už zítra se můžete těšit na další video, to byl první den, kdy jsme teprve přiletěli, nebo já jsem přiletěl, tady ostatní už tady byli. A přijel jsem navštívit a uvidíme, co všechno spolu tady zažijeme. Těším se na to a pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like nebo subscribe. Vy to znáte a já jdu spát. Mějte se. Dobrou.